jsem, takže asi jako správná žena se vrátím potně. Jako špatná kuchařka možná budu radši pověsit to prádlo. A vy si užijte pokročilou přípravku a její akvabely. Měl bys plavat, plávat, když nevíš, co tepla, pla, přesta, nebo tohle blbou melodii už nevíš, jen z hlavy. Což se nikdy nikomu jinému nepodařilo. Otázka zní soutěžní. Kolikátý maraton v životě to pro Zátopka byl? Tak